Právě se nacházíme v obci Skočice u Přeštic, kde musela z důvodu řádění bobra být uzavřena silnice ze směru Skočice Lužany. Bobr si ke stavbě svých hrází vybral zdejší rybník a nezastavila ho ani místní komunikace, kterou kompletně podvrtal. Odborem životního prostředí krajského úřadu v Plzni již bylo vydáno povolení k odstřelu bobra. Dále také probíhá jednání mezi klatovským rybářstvím a správou a údržbou silnic plzeňského kraje. Z tohoto důvodu bude komunikace na několik měsíců uzavřena. Celý rybník čeká kompletní vypuštění, oprava hráze a přilehlé pozemní komunikace. Takže se připravme na další uzavření pozemní komunikace mezi obcemi Skočice a Lužany.